Takže čau lidi, já vás tu vítám u dnešního videa. Dneska tu máme Five Nights at Freddy's 2. Já vím, že jsem nenatočil jedničku, to už vím, ale bohužel jsem s tím měl nějaký problémy a nešla mi ta hra prostě, tak jsem se rozhodl, že natočím dvojku. Proč mě napadlo natočit Five Nights at Freddy's? Napadlo mě to, protože to natočil jeden youtuber jménem Porty, toho znáte. No, já ne, že bych to okecával, ale dáme new game a to máme jakoby to. OK, takže teď tady něco je. OK. To trošku stlumíme. Korona. Cože? OK, takže tady to mutnem. Zatím ještě nikdo nevstal, takže v poho. Jsem v chillu docela. Pokud se vám tohle video bude samozřejmě líbit, tak nezapomeň nahodit like, odběr a napiš do komentářů, jestli se ti video líbilo, co by bych mohl natočit a takové věci. OK, tak se koukneme, jestli teď ty blbečci vstali. Jinak vím, co tam mám dělat, vím, jakoby, co je cílem získat jakoby 6. hodinu, protože když ji nezískám, tak on mě prostě vystraší ten Freddy nebo Bonnie a nebo Chica. Jo, ještě aby toto, tak je tam ještě Fox a nějaký malý kiddo. Jestli ho najdu, tak vám ho ukážu. Tak tady není, tady taky ne. Tady by mohl být, ne? Ne. Tady taky není, ty vole, ty je. Fox je tady. Ale je zatím daleko, takže je to docela v poho. Tady nikdo nestál, takže je to v chillu. Zatím si vedeme docela dobře, si myslím. Jak, co vím všechno o téhle hře? Vím, že je to prostě nějaká pizzerka. A že prostě tady byly většinou oslové a takhle. A že prej ty roboti ty děti jakoby zabíjeli i lidi a já jsem nějaký jakoby hlídač, co to tady musí hlídat, no. Asi tak nějak, jakoby, řekl jsem to zkráceně. OK, takže zatím ještě nikdo nevyšel, to mě docela překvapuje. No, tak je to jakoby první noc, ale chápete. Jinak pokud se mi povede stáhnout jednička a půjdeme ta hra, tak jakoby není problém, že bych to natočil, pokud budete chtít. Jo, ještě v popisku videa budete mít jakoby můj Instagram, na který mi, OK, takže někdo už půjde, už je to jasný, jo, Bonnie. OK, takže vyšel, hele, to je ten kluk, tenhle, to je ten kiddo. Očekávám, že Chica bude někde tady, ne? Jo, tady je. OK, takže, aha, a už je to tady. Takže tenhle Chica, nebo je, jo, je to Chica, myslím, že ještě daleko. Tady je taky daleko. Fox je ještě tady, takže v chillu. Jsem docela v klidu, jo. Jo, tady si to musím to, jakoby dobíjet, jako něco, jako telefon prostě. No, ne telefon, ale prostě musím to takhle dělat. Sice už se zapomněl proč, ale jakoby takhle, no. Ale zatím je to v klidu, na to, že je 2 ráno, tak myslím, že je to docela v chillu. Co ten Fox? Ten je taky v chillu, OK. OK. Takže Bonnie šel někam do prdele. OK, nebude tady. Ne. Nebude tady, ne. To kde by mohl být? Tady taky není. To kde by mohl být? Ale jako, tady to dopiju, abych řekl pravdu, tak se to vybíjí docela rychle, tady to. Chica je tady,
Takže čau. Ale kde by mohl být ten pony, ty vole? Může být někde tady. Není třeba tady. Tady není. Tady taky není. Hej, ale jako teď jako real nevím fakt, kde je. Hej, kurva, kam do prde? Aha, on je tady už. A... Číka šel někam do prdele. Ten bude tady, čumte, jasný. Hele, mám, ty vole, mám poslední, jakoby, část baterky a je 3 ráno, nebo 4. Ty vole, jako, prosím, ať to dám, protože jinak se poseru. Styl už tady není. Ok, takže on odešel někam do chuje, tak. To je dobrý, ten je taky tady. Dobrý, Fox šel taky do prdele. Hele, co Freddy? Ten ještě tady je. OK. Tak si nasadíme tu masku. Ty vole, hej. Ne, teď modlím, hej, abych jakoby... Ne, počkej. Tak moment. Tady je to v chillu, ale počkej. Takže on šel do prdele už. Ale kde by mohl být? Styl. Úplně geniální. Freddy je tady. Tohle si dobiju. Ty vole, mám poslední část baterky. Mám poslední část baterky do prdele. Kurva. No to ne. Já se klidně nechám celý namazat medem, já se klidně ty pičo sešlehám kopřivou, já klidně šáhnu uklízit se ve sprše na švába, ale toto kurva ne, to ne! A jsem v prdeli, nebo ne? Kámo, ne? Teď by měl projít ten boný. Za chvilku. Já nebudu čekat 100 let. Šašku. Kurva, do prdele. Já mám fakt jako nasráno. Co je, kurva, do... Stalo, takže ten šošek je ještě tady. Tady je to v čilu. Tady taky. Tak. Hele, 5 ráno, pojď, kámo, to dám. To musím dát. A je to v prdeli. Ne, tak ne. Dělej. Naskoč. No jasný. Jo, teď projde pony. Yes, hoši. OK, takže máme to úspěšně, geniálně za sebou. No nic. Pokud se vám tahle UTF. Jedu znova? Ne, nechci. Počkej, jak to mám dát pryč? OK, takže pokud se vám tahle hra líbila, nebo hra, prostě pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeň dát like, odběr, do komentářů mi napište, co byste chtěli, abych natočil, a jestli se vám moje video líbilo, budu samozřejmě rád za follow na Instagram, a já se s váma loučím a... Chabas. Okay.